Výstražná páska a v části pod pískama bude taky natažená. Projmovalost 3 a její čtvrtek, její čas 18.10. Pozvíme se dál do pohybu, první branka bez spůjny, prvá branka opět bez spůjny, třetí branka nevíme, Míre třetí branko, máme víc větší úspěchy, čtvrtá branka, výborně, Míre se tají mezi, bez spůjny, toto bylo letadlo v rychlostí před, první branka. Výborně, připravej ke startu pozor, jedeme! Těsně vedle. Spárko, se pocej, připravit a jedeme! Výborně! Hezky! A co to potlesk? Vašku! Paráda! Jindřichu! Výborně! A Jindra dává prvního boda. Jindra dává téměř druhého boda. Dobře, pravá. To je ta krása ženskosti. Výborně! Škoda, to by mohlo dopadnout téměř. Nevadí, nemůže počítat. Dobře, teď už máme jenom tři. Ale to bylo těsnota. Ahoj, kamarádi! Ahoj! Běž! Jeden, dva, tři, upočít. Já to umím hlavně chytěj. Já myslím, že umíte řvát víc. Takže, ještě jednou, nejdřív my, potom vy. Takže my. Ahoj, kamarádi! Jedna, dva, tři!
Jedna! Dva! Tři! Tři! Mám zvaj! Trej! Erskun Martínem! Ale to je jiný století! Pořadí! Děkuje taky pivo zdarma, no. Ale chlapi by vás ne, ne, dobře, děkujeme. Tak je to odsouhlasit. Co ty na to? Toto. A poto je trochu sakra. Chvilka pravdy. Gratulace a jedem! Auke na uzor Indy, region. Cigaretu přilepenou na pantu, jaká by to byla asi paráda.